Nová data od Sanepu ukazují hrozivá čísla. V České republice se více než polovina lidí bojí vyjádřit svůj názor. Obávám se, že reálně občané vnímají svobodu a demokracii, což čísla dokládají spíše jako deklaratorní na papíře uvedená práva, než jako reálnou hodnotu. A cenzorské praktiky vlády tomu rozhodně nepomáhají. A proč se lidé bojí říct svůj názor? Nejčastěji proto, aby se nedostali do problémů v práci. Levně pracovat, držet u toho ústa a krok, nepopulární názory cenzurovat a není i vyhrožovat likvidací těm, kteří se dovolí ozvat. To je zřejmě lajk vlády na boj s krizí. A obávám se, že ti, kteří vkládají v tomhle ohledu své naděje do nového prezidenta, velmi brzo vystřízliví.